Ahoj lidi, z celé té řady goniometrických vzorců jsou ty součtové asi nejtěžší. Pracují se součty a rozdíly úhlů a v tomhle videu se na ně pořádně podíváme. Jdeme na to. Tohle video bude celkem krátké, protože se tady pouze představíme dvě sady vzorců a řeknu, jak s nimi pracovat, k čemu jsou. Tady tyto vzorce, ty se označují jako součtové, protože na levé straně toho vzorce je vždycky součet, po případě rozdíl, v tom argumentu. A to někdy může být trochu problém, protože jak mám třeba sinus půl minus x, tak mě se tady s tímhletím výrazem hodně špatně pracuje. Protože jak je něco uzavřeno v argumentu, tak já to nemůžu nějak vytknout, upravit, vykrátit. Mnohem lepší je, pokud bych tu funkci rozložil na více různých funkcí každou o jednom argumentu ne o argumentu, který má v sobě součet nebo rozdíl nějakých dvou věcí. Zrovna když mám tady tenhle ten výraz, no tak se ho můžu pokusit rozložit. Půjdu tady podle tohoto vzorce, který mi říká, jak rozkládat sinus, kde je rozdíl dvou výrazů. OK, takže sinus x, což je v našem případě pi půl, krát kosinus toho druhého výrazu. Teďka je to x, jo? Tady X bylo to první, tady je X to druhé. Každopádně držím ty pozice. Jo? No, teďka je tady minus kosinus té první části, což je pi půl. A, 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 krát sinus x. No a protože jedna část toho argumentu byla číselná, nebyla tam neznámá, tak já hodnoty pro syny a kosiny 90 stupňů, tedy pi půl, znám. Vím, že sinus pi půl je 1, kosinus x zůstává, no a kosinus pi půl to je 0. Takže ve výsledku celý tenhle ten vztah můžu zredukovat na kosinus x. Doufám, že po vás učitelé nechtějí, abyste si tohleto pamatovali na spaměť. Po třeba na mé střední to chtěli. Ale pokud po vás takové prasádny chtějí, no tak napadá mě taková mnemotechnická pomůcka, že pokud se jedná o syny, tak na druhé straně je vždycky na střídačku. Sinus, kosinus, sinus, kosinus. Vždycky první je x, potom y. No a odpovídá zde to znamenko mezi těmito dvěmi výrazy tady tomuto znamenku. Jo, tady je plus, tady je plus, tady je minus, tady je minus. Druhá varianta, součet nebo rozdíl argumentů v kosinu, tak tady první jsou vždycky kosiny, pak komplet syny a znamenka tu jsou obráceně. Když mám kosinus x plus y, no tak tady má minus a obráceně. Je to trochu krkolomné, ale když není zbytí, lepší než nic. Tato sada vzorců nemá nějaké speciální označení, ale funguje přesně obráceně. Tyto vzorce mi umožňují součet goniometrických funkcí, převést do součinu a vlastně v těch argumentech mám nějaké součty nebo rozdíly těch argumentů původních. Tyto vzorce spolu i s těmi vzorci, které jsme probírali v minulém videu, budou všechny vypsány pod těmito videi na webu Online School. Tím pádem všechny goniometrické vzorce, které potřebujeme, už známe a v dalším videu se pustíme do úprav goniometrických výrazů. Díky za sledování videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ goniometrické funkce procvičit ještě lépe, tak to mám pro tebe i sbírku řešených příkladů. V ní se budeme věnovat určování úhlu a stran v trojúhelnících, práci s goniometrickými rovnicemi a výrazy a taky zakreslování funkcí sinus, kosinus, tangens a kotangens. Takže vše, co potřebuješ na písemku, pololetku i maturitu. Měj se!